Ahoj, takže já vás vítám u dalšího dílu Let's Playe na hru Minecraft s modem Pána prstenů. A hned ze začátku mám pro vás jednu špatnou zprávu. Ono to vypadá, jako kdyby Minecraft prostě nechtěl, aby ho natáčel, přestože je to nejpopulárnější hra. Protože, tentokrát za to ale Minecraft nemůže, nejspíš za to může to, že jsem si v nedávné době updateoval Windows 8 na Windows 8.1. Musím říct, že nedobrovolně, počítač se updateoval sám. No a tohle je to, co se stalo. Pravděpodobně to má na svědomí ten update, protože jsem zkoušel přeinstalovat ten mod i Forge a nic z toho se neosvědčilo. Minecraft jsem přeinstalovat teda neskoušel, co to je. Minecraft jsem přeinstalovat neskoušel, ale tím to pravděpodobně nebude, protože když jsem se vracel v té minulé výpravy, nebo z té minulé výpravy v offscreenu, tak všechny ty bloky v ostatní byly celkem v pořádku. Co si zač? Black Oruk Archer. To je zajímavý. No. Kdyby se tohleto někomu stalo, věděl by, jak to fixovat, protože grafiku jsem kontroloval, to používám správně. Kontroloval jsem, co to zase je, tam to vidíte, prostě to takhle buguje. Já s tím asi nic nemůžu udělat, prostě jediný, co bych mohl, je přeinstalovat si zpátky notebook na 1.8, ale to by mi smazalo všechny aplikace, co na něm mám, což samozřejmě nechci. Ale vypadá to, že tohle to dělá jenom, buď jenom bloky, které jsou tady z toho módu, a nebo jenom tyhle ty kameny tadyhle v tom, já se umím vyjadřovat, co? Jenom tyhle kameny, protože jak vidíte, tak tráva třeba to nedělá. Možná, že je to tím, že tráva je světlejší, tak to není vidět, nevím. Ale prostě, no. No, jen doufám, že to prostě nepostihne i v ostatní hry, které hraju, ale tak snad ne, no. Takže, kvůli tomu tady ale teďko nejsme. Já jsem si trošku vyčistil inventář a vzal jsem si nějaký zásoby, co jsem měl doma. Krucinál. Jo, tak tam tu se tam nedostanu, ty stromy, to je trošku dvojsečná zbraň. Takže, vrátíme se domů a první, co chci udělat, je zasadit tady ten banner někam. Máme návštěvníka. Zasadit tenhle ten banner, jak máme tady už tyhle ty naše, tak ještě bych zasadil rád někam tenhle ten, jako znamení, že jsme tam byli a porazili vůdce elfů. Přemýšlím, kam by se to hodilo. Hele, ty mám, co to je? Rangers boots, tak tam máme takhle helmu. Tak kam bychom to tak mohli dát? Kdybychom to dali. A tady mám to už docela plný, já jsem s tím nepočítal. Že bychom to dali tamhle nahoru. Bude to tam dát. Hop. Hop. Je, no. Takhle šlo to, ale jak se mi to tam povedlo strčit. Co to je? Jo, takhle, jak když to dám. Jo, aha, ono už je to univerzální. Já to můžu dát buď jako nástěnej, nebo jako na zem, ale tak to jsem nevěděl. Takhle jsem to chtěl dát. A tady ty, tyhle ty dám vejš. Aha. No tak, pojď sem. Šup. Spadni. Tamhle. Spadli oba výborně. Co to by... Co? Když jsem zničil jenom dva. Jaký bug. No to je teda dobrý, no tak. Když tady máme jeden navíc, tak sem dáme takhle jenom jeden. Hop. Jo, je správně. Tyhle ty dva někam schováme, ty už potřebovat nebudem. Jsi si v těch truhlách trošku dělal bordel, jak jsem teď koles zpátky nahoru, tak jsi si to chtěl jenom rychle. Ježišmarja, nám před domem něco dělají a když vysypávají nějaký štěrk nebo co to je, tak se nám normálně třese barák. Krucifix. Jo, dobrý. Tak. Jak jsem se vracel zpátky, tak jsem to rychle uklidil, abych mohl už začít natáčet to, co mám z té minulý výpravy. Mimochodem nevím, jestli jsem to už říkal, ale tady z toho stromu se žádný ovoce nezíská. Takže trošku fail minulá výprava. No ale o čem bude ta dnešní? Já jsem se rozhodl, že teď to a hele, já tady mám svého osedlaného. No, brát ho sebou asi nebudem. Já jsem se rozhodl, že tentokrát budou ty výpravy takové jako styl, že prostě vám se pokusím ukázat co nejvíc těch biomů, ideálně všecky. Se jenom takhle podívám, no nebuguje to, tak já nevím. Vidíte ty hory, no,
takhle jako dá se to přežít, jo, ale je to nepříjemný prostě. Já se rychle vyspím a dnešní výprava. Co se vyspím, tak vám to ukážu. Trošku mi to i rozházalo grafiku, takže teď to dělá tohle. Je to takový trošku, nevím, jestli to dělal i dřív, ale to je jedno. Dnešní výprava bude tady odsaď ze severu, respektive na sever. Portneme se sem a pokusíme se přejít tady Anduin Hills, Grey Mountains a náš cíl bude Tundra Forodwaith. Nevím, jestli to za dnešní díl dáme, možná to zase rozkouskujeme. Ještě bychom se mohli jít podívat takhle tadyhle někam sem, to ještě nevím kam, ještě, teď jsou ještě Iron, jo, mimochodem našel jsem ještě Červený hory, takže už tady máme Červený hory, Šedivý hory, Bílý hory, Mlžný hory a Modrý hory, no. To je teda sbírka, no. Ten kontinent se pěkně rozrost, i když už nevím, jestli to ten autor toho modu nepřehání, protože, no. Popustil uzdu fantazii, no ale to nevadí. Přemýšlím, tady ta řeka teče asi jenom na jeden týr, takže když bych si udělal loď, myslím na jeden týr, jako že tam nejsou žádný vodopády. Takže když bych si teoreticky udělal, jo, já vlastně u sebe, jo, mám dřevo, tak já si ho nechám. Někde jsem házel dřevo. Tadyhle. Bych si udělal loď, ideálně dvě, tak bych možná to mohl překročit i rychle. Bude to? Jo, bude. Takže se tam portnem. Tady. F. To je taky nějaký nový, že se teďko nesmíme hejbat. 5, 4, 3, 2, 1. Hop! Not all those who wander are lost. Ne všichni, kdo se procházejí, jsou ztracení. Kdo se toulají. Jo. Ono prší tady, jo. Ještě asi takhle globální. Takže. Zajímavý je, že to nedělá zvuk. Nevím, jestli jsem si to nějak vypnul. Hudba zvuky celková hlas. To bylo počasí 100%, tak nevím. Ne, neslyším to. Já to radši vrátím. Protože nevím, jak to slyšíte vy. Protože potom zase updateu se mi poněkud hlasitost upravila, takže teď mám všechno víc na hlas, takže to ještě musím nějak poladit, až budu hrát třeba Guild Wars, nebo třeba, co já vím, něco. To ani moc nepo... Jo, moment, já chtěl jít k vodě. To je tadyhle. Na východ. Ta mapa je užitečná věc. No. Takže. Než, jo, a ta výprava, to jsem neřekl, co má za cíl. Ta výprava má za cíl jednak se dostat do tundry, ale po cestě najít trpaslíky a získat právě ten jejich banner. Proto jsem říkal na začátku tu o tom lotorienském banneru. Takže si vždycky uděláme takhle výpravu, která si něco naklade za cíl. Rozumíme si. A pokud se nám to povede splnit, tak jsme dobrý. Jak pak bude ta řeka? No, to jsou taky takový vodopády. Jo, jídla jsem si snad vzal dost, i když nevím, jestli to bude stačit, proto jdu právě k té řece, abych se toho jídla nezbavil hned na začátku. Takže přes ty hory to bude zase něco. Tak. Jo, a ještě jedno téma, o který jsem chtěl mluvit. Je to takový, no, ne ženantní, ale prostě takový nepříjemný téma. Pořád ještě se v prvním díle ne Lotorie, no, v prvním díle Lotr módu, co jsem natočil z té první série, tak se tam vede bouřlivá diskuze o tom, že jsem si na začátku givnul ty itemy, abych měl, výborně, už neprší, abych měl něco do začátku. A tady koukám, ty stromy taky trošku bugujou, no ale tak se snad bude dát přežít. Někteří říkají, že prostě jako dobrý, tak aspoň to nezdržoval, jiní říkají, kruč si na, ono to bude všude asi. Nebo bugujou i ty normální, koukám. Nějaká chyba textur, asi by to vyřešila reinstalace Minecraftu, ale nejsem si tím jistý. No. Někdo tam říkal, jako dobrý, givnul si svěci, tak
neděje se toho tolik, ale zase na druhou stranu, jako mohl si to natěžit, těch několik dílů by nás nezabilo, to bude to koukám dělat tak. A už jsme myslím tady. Tak. A jiní naopak říkají, byl tam jeden důvod, myslím, že takhle bys mohl říct třeba i adminům na serveru, že jsi zgivnul diamanty jen proto, aby si je mohl pak, co to je, že by si stejně časem získal, takže to je takový trošku idealistický vysvětlení, protože já jsem si to givnul ne proto, že bych to časem získal, ale proto, abych vás tím nezdržoval. Ale proč to říkám? Protože už skoro určitě plánuju to, že bude let's play na Aether mod a chci se vás zeptat, jestli si mám zase na začátek givnout ty věci, nebo jenom tam je to jedno, protože v Aetheru se může začínat čistě od začátku, bez věcí. Jediné, co bych si givnul, jsou věci na portál do Aetheru. A nebo jestli chcete, aby to začalo jako normální Minecraft, kde budu na začátku těžit, pak budu muset získat diamanty na obsidian, abych šel do Netheru, Netheru získat světlit a tak si vytvořil portál. Bude to takový, kolik, 3-4 díly navíc, ale jestli vám to vadit nebude a jestli se kvůli tomu zase takhle nerozbouří vlna diskuzí fanoušků, tak mně je to jedno. Protože já si právě myslím, že tyhle ty videa by měly být o těch módech a ne o normálním Minecraftu, o to je tady třeba let's play na multiplayer, už jsem to říkal několikrát, ale tak s tím fakt asi budu muset něco udělat, protože oni bugujou i ty normální kostky. Nevím, co s tím je. No. No dobře, ale tak to je to, co jsem k tomu měl, když tak mi napište pod video, jestli byste chtěli rovnou natáčet ten Aether. Ještě neříkám, že bude, ale už skoro tak na 70% bude. Ještě uvidím, jak se mi to povede. Krucinál, co mi to zarazilo? Nakonec dobře, že jsem si vycraftil dvě ty lodě. Hop. Tak. Možná i ty zvuky mají co dělat. Právě s tím upgradem. No. Takže, jak jsme na tom? Takhle je to mnohem rychlejší cestování, jo. To bude za chvíli rozdvojení, přejedeme Hills a Foothills, Grey Mountains a dostaneme se až do nich. Dobrý, takže tohle by mělo jít. Zavři se. Dobrý. Ještě si najdu, jestli je tady frakce. Blue Mountains, High Elves, Gundabad, Angmar, Elgul, Gunt, Hulk, v čem by to mohlo být? Olihně. Rohan, Kondor, co to bylo? Mordor, 98 jenom, jo? Myslím si, že už tu stovku mám. Farharad, Half Trolls, Šmaria. To je asi tady není, no. To bude možná ta Durin's Folk, ale nejsem si tím jistý. Nevím, ale vím, že tam trpaslíci jsou. A tam nechám třeba ty Blue Mountains. Takže. Ještě chvíli pojedem a za chvíli by se ta řeka měla rozdvojit, i když tohle to je spíš takový řeka, no, tohle. A to ani nemá ani Dunaj na tohleto, ale tak trošku fantazie do toho musí být. To by mě zajímalo, jestli je někde takhle široká řeka. Když ona ani tady není vidět, tak ona je ve skutečnosti široká, ale tak nevadí. Podívám se ještě. Tady bude někde brzo pobřeží, my bychom to měli takhle točit. Tak. Mám u sebe nějaký šípy, nemám, já jsem si je všechno vystřílel, že jo. Já minule jsem lovil králíky šípama. Strašně mi to bavilo. Ne, to bylo ještě předminule. Aj, to bude slepá ulička, já už to vidím. Dobré, dostaneme se. Jo, dobrý, vypadá to, že jo. Jo, dobrý. Tak, ještě dojedeme. Už by to mělo stačit. A za chvíli by se měli ukázat ty Anduin Hills, to je tadyhle, to bude jenom kousíček a pak už pojedeme do těch Grey Mountains. Tohle to je dobrý způsob cestování, když moc nevidíte z té krajiny, ale tady v tom biomu už jsme byli minule, takže to je jedno.
Ježišmarja, oho, jsou lihně. Naštěstí sebou mám trochu dřeva, ale tak... Nerad bych teďko tady nějak jako extra, ono to dělají i normální bloky, když se na ně nepřímo dívám. I pod tou vodou je to trošku vidět. Já se to pokusím do příštího dílu nějak fixovat. Kdybyste věděli, co to dělá, tak mi to prosím vás napište. Protože nevím, jestli třeba nějak starší grafický ovladač, jak jsem to updateoval. Nevím, fakt nevím, nevyznám se v tom. Takže jestli se v tom někdo vyzná, když se dívá na tohle video, tak ať mi s tím pomůže. Tak, kde jsme teďko? Ajej. Dobře. Když se ty olihně tady spawnují takhle v hejnech, když tam jich je. Tady by se farmily inksaky. I když by nevím, na co by byly. Jsme? Jo, už tam skoro jsme. Co jako takhle vidím na umpek se hejbu, jo? Jo, dobrý. Tadyhle. Takový water block. Jeden strom. Pár kytíček. No, nebudem se tímhletím teďko zaobírat a pokusíme se už konečně dostat do těch Anduin Hills, protože to by mě taky zajímalo, jak to trošku vypadá. Tam jsem ještě nebyl. Nebo byl? No, jo, byli jsme tam, když jsme přecházeli ty hory. Bylo někde tadyhle dole, že jo? Jo, tady jsme byli. Takže dobrý. A už jsme tu. Kdybych si měl dát zdávat pozor, abych nenajel do nějaký slepý uličky. Což jsem asi právě dokázal. Že? Tak tudy to neprojedu zpátky. A projedu. Možná. Tak dobrý, tak okružní plavba. To už je to spíš řeka než moře, jako řeka z řeky, takhle. Já jsem si vědom toho, že se právě vracím, ale tak musím si nějak šikovně otočit, já to asi neprojedu, ne? Ježišmarja, tam jsou ty rangeři. Že to jsou rangeři? Nebo to jsou orkové? No riskovat to nebudu, abych se podíval, kam jsem to zajel. Já se musím trošku vrátit tam. Tadyhle ještě takhle objedu. Protože i když je noc, tak bych se mi moc přesto nechtělo jít. Ale tak se ještě pokusíme dostat se trošku do těch šedivých hor. Ježišmarja, já to snad přeběhnu, to bude rychlejší. Ne. No tak. No, já si to musím se sednout. Kde to zase, jo. Ježišmarja, proč to takhle vždycky zmizí tak daleko? Šup. Šup. Taká baglá lodička, ne? No, nevadí, tak si pluj. Máme tady dřeva dost. Budu se tím zdržovat. Doběhneme zpátky na tu hlavní řeku. Už se nám zase třese dům. Nevím, co to tam dělají. Dobře, spavnutý. Tak. Někde mám, jo. Ten table? Ne, tak to jsou orkové, tak to je dobře. To je dobře, najdu si tadyhle ještě tohle a takhle a vycraftím si loď. Šup. Snad se aspoň dostaneme do těch šedivých hor, na tu tundru to ještě nevidím, ale to uvidíme potom, jestli se tam podíváme. Takže vrátíme se, to jsme to si to trošku objeli, nevadí. Tak, tamhle tudy už ne. Tak já to vemem tudy. Zase olihně, jak je tma, tak nejsou vidět. Dobrý, tudy to půjde. Zajímavé udělaný kopce a takhle jako v normální řece. Kdyby ta řeka... Ty blá, tam se podívám. Se mi teď ta loď zase nevrátí. Aha, tak jak jsem na ní skočil, tak jsem jí poslal
proti té zdi ještě lepší než minule. Taky jsem taky pozoruju zajímavý vedlejší efekt toho, že jsem si upgradeoval hry, se mi teďko lagujou o něco víc. Hop. Kde ta díra byla? Tamhle. Dobrý. Je štěrk, výborně. Já vím, že zase nic nevidíte, tak já do té jeskyně nepolezu moc, ale já si ten štěrk vemu, protože až budu mít někdy čas, tak si ho předělám přesně tadyhle na to, na flinty, a vyrobíme si šípy. Já jsem si ty suroviny na ně nechal doma, takže teď to dělat nebudu, ale aspoň si ten štěrk takhle vytěžím. To jsem přemýšlel, že bych taky udělal na začátku expedici. A tady toho štěrku je docela hodně. Tak si ho pár natěžím. Ne moc, ať to nezdržujem. Kvůli tomu tady dneska taky nejsme, ale tak když už máme tu možnost. Já teďko jen stěží odhaduju, co je štěrka, co je kámen, já vím, že taky nic nevidíte. Já jsem mám na maximum. Ještě moment. Jo, lehká obtížnost, dobře. Ještě takhle pár natěžím, myslím, že půl staku nám bude stačit. To bude šípů. Někde byl tadyhle, myslím, tady, ne, to je kámen, tady. Tak ještě trošku, 30, 31, 32, ještě jeden, výborně. Tak a jdeme pryč. Stačilo. Jo, my zase nemáme loď. Máme hodně styků, škoda, že se styky nedají zpátky překraftit na tohle. No, možná bude. Hop. A dolů. Šup, šup, šup. Já se trošku bojím toho, že nejspíš budou Grey Mountains trpaslíci, který na nás jako nebudou zase až tak milí, když nemají svůj vlastní aligment. No, uvidíme, snad nás nepřizabijou jen co tam vlezem. Tak jsem ještě daleko. Jo, už bych měl být. Jo, Grey Mountains Foothills. Bude nejspíš tohleto. Ještě chvíli pojedu po té řece. Ou, bude zase slepý, co? Škoda, že není den, to by to vypadalo moc hezky. Už bude. Takový hezký hory. Zvláště někdy to buguje, někdy ne, já nevím. Ta voda taky ne, jako kdyby to dělal den, nebo to možná dělá to černý pozadí teďko, že to není vidět. Nevím, jako kdyby ty textury prostě na sebe nenavazovaly tak dokonale. Tohle je divný, to je vyloženě divný, takhle ta rozeklaná zeď. No, jak je to udělání, aby se ty hory takhle spawnovaly, ale už ne, aby ty jeskyně v nich byly trošku normálnějc. Já myslím, že se blíží chvíle, kdy budeme muset sesednout z lodi. Já bych si dával pozor na čas, ale myslím, že ještě máme dost času. Dobrý, tak ta řeka se zase trošku rozšiřuje. Nevím, jak bych přes tohleto les normálně, ale ono to zatím vypadá, že je to celkem rovný. Zase olihně. Že by už svítalo? Jo, vypadá to, že jo. A ten render distance bohužel nemůžu mít větší, protože to už by se mi to lagovalo. Je to jeden na krásných 25 fps, což je přesně tolik, kolik lidské oko potřebuje, aby se mu obraz nes... A vidíte, už to začíná bugovat. To je tím, že je zatím prostě vidět to sluneční světlo. Co je? Když mára jsem narazil do skvída a nic se mi nestalo. Děkuju. To je dobře. Takže krásný východ slunce, krásné lagy, zatím jak se to rendruje, no. Kdybych tu jel po druhý, tak už se to takhle lagovat nebude divně. To dělá prostě to nebe zatím, no. Za to já nemůžu.
Takže se omlouvám, že to bude vypadat trošku zvláštně, ale tak snad to přežijete. No, nejspíš to přežijete, když jste to přežili doteď. Jo, takže já budu muset teďko trošku zatočit a za chvíli budu už v těch Grey Mountains. Jsem zvědavý, jak se pak budu dostávat nahoru. Co nás tam čeká? Tam nás čeká to, že najdeme trpaslíky, najdeme jejich důl. Je to taková, myslím, že už jsme to viděli v první sérii, že jsme byli v tom Lothlórienu na hranicích. S trpaslíkama, krucina. Co je? Zase zmizela loď, jo? No, asi tam proto nebudu potápět. Jsou to lagy, nebo je to i tím, jak jsem prostě zmizel do jiného biomu. Třeba mi ta loď jako zůstala tam, třeba se mi rozbila tam, jak jsem narazil do toho squida a teprve teď to zareagovalo. Ale vypadá to, že už jsem v těch Grey Mountains, takže já si ještě jednou vycraftím loď a pokusím se dostat tak daleko, jak mě ta řeka pustí. Tak. Šup. Tam je to nějaký achievement Here There Be Dragons, tak předpokládám, že je to odkaz na Hobita, ale nevím. Takže ještě máme trošku času, ještě chvíli pojedem. Já tady se budu muset takhle zatočit. Tak už to začnu pomalu, aha, pomalu točit teďko. Jenom v klidu. No, ty textury. Je to blbý, no. A tak teď se děsím toho. Tohle už jsou pravý nefalšovaný Grey Mountains, ale trošku se děsím toho, jak na ně nahoru budu líst. Musím dávat zase pozor. No. No. Nevidím to moc dobře, no. Ještě takhle ze spoda, no, když jsem tadyhle hezky zašítej dole. Tadyhle by se to třeba možná nějak dalo vylíst v těchto těch místech, kde se to takhle lomí, ale... Tamhle by se hezky lezlo, ale teď tam líst nebudu, když mám ještě trošku, nebo moment. Se podívám, jestli by to nebylo rychlejší než tou řekou. No asi už tam vylezem, takže... Lodička nám posloužila dobře. Teď se tam musíme dostat pěšky. Tady to bude asi nejjednodušší se tam nahoru vyškrábat. A plnou rychlostí, bum! Vidíte, nic se nestalo, až teď. Prostě lag. Žádný item z toho nevypadly, nevím co to je. Můžu ještě zkusit přeinstalovat ten Minecraft, ale nevím, jestli to nějak extra pomůže. Se sem nikdy nebudu vracet, tak nevadí, když to bude trošku rozkopaný. Tak. Hop. Já, kdo chce víc, nemá nic. Ještě kousek, jak dalek, no, kousek. Jak se to vezme. Hop. Nevím, jestli ten vark umí doprčit, tady už začíná kámen. Jsme si nedomluvili. Si trošku tý hlídy vemu sebou, jo, ale... No, takhle aspoň něco. Je to vždycky takhle vojedno, to musí ze spoda teďko vypadat velmi zajímavě. Tady toho štěrku koukám taky hodně. Skočím to. V opačném případě sletím dolů. Hop. No, tak ani jedno, ani druhý naštěstí. Vždycky se můžu vrátit a zkusit to znova, ne? Hop. Tak teď jsem se pro změnu nerozběhnul, protože nemám jídlo. Hop. Hop. Nebudu to zkoušet. Ještě vejš o kousek. No tak, jsem se snažil trošku šetřit s tou hlínou, ale tak jsme skoro nahoře.
Šup. Jo, tady tudy to bude docela dobře. Jo, takže jsme nahoře. Jo. No. Jako proč ne, když má člověk fantazii, jo, ale aby tady takhle rostla tráva a jo, já už vím, co ten bug toho renderu dělá, proč jsem ho tam neviděl, protože když se dívám dolů, to třeba tamhle, tak tam už není, no teď je, protože jsem takhle vysoko, ale tam už by nebylo nebe normálně, tam už by byl jako normální solidní stěna, takže tam, nebo takhle nebyla solidní stěna, tam kdyby nebyl dole bedrock, tak tam je teďko noc, takže nevím, jestli by to dělalo, ale no. Já se to pokusím nějak vyřešit. Při nejhorším přeinstaluju Minecraft. Takže teď jsme teda v Grey Mountains a teď musíme najít trpaslíky. To je dnešní challenge. Grey Mountains na takový polo, no. Aspoň, že tady něco roste, že to není taková pustina jako ty misty. Jezírka s vodou, no. Tady je toho štěrku hodně, to je škoda, že jsem si sebou nevzal ty pírka. Kolik jsem jich měl? 8, myslím. Nemám je. Škoda. No ale to nevadí. Ještě chvíli poběžíme. Ježišmarja, to už mi leze na nervy. Myslím, že nebe se taky trošku změnilo, že je to trošku jako bílý. Paslíci. Ježiš, tohle budou asi pravý Grey Mountain, že jsem teďka teprve... Já nejsem ve Food Hills, ale tak tamhle to vypadá jako skutečný mountains, no. Ježiš, mi už zase došlo jídlo. Doufám, že najdu ty paslíky dost včas na to, abych porazil toho jejich vůdce bez toho, aby mě zabil. Se ukáže, že tady trpaslíci nejsou, já vždycky jám výpravu. A končí failem z pravidla. Tam tudy to bude jednodušší. O, i když ono to je asi úplně jedno. Tak vylezeme nahoru, snad to tam bude trošku lepší, když si nejsem jistý, jestli úplně v těchto těch vejškách ti trpaslíci budou mít doly. Že jsou trpaslíci v modrých horách, ale myslím, že i tady. Výborně. Tak se uvidí. To vypadá, že zase budu líst nahoru a dolů jako včera. Včera, minule. Když minule to celkem šlo. Ale tady to bude horší. Já si tyhle ty hory budu spíš obcházet, než abych na ně lézt nahoru. Jdu teda na sever. A na jih. Se pokusím aspoň trošku nějak držet kurz, ale doufám, že tady ti trpaslíci budou, protože zatím to moc nevypadá. A já radši budu hledat tadyhle takhle dole. Hledáme takovou malou přízemní stavbu. Takový box. Hra na tou stavbičku, to je vchod do toho dolů. Ale teda nevypadá to zatím, že by se tady nějak moc chtěli trpaslíci spawnovat. Možná, že tady fakt nic není, protože tady nemají svůj aligment, že ti trpaslíci jsou jenom v modrých horách. No pokud se s tou na sever nic najdem, tak splníme aspoň jeden goal, to znamená dostat se do Forodwightu. A potom teď pak půjdem, kudy se dá dostat nejdýb do těch modrých hor. Asi tadyhle nějak přes ten Eriador, no. Možná zase tadyhle. No, i když nevím, jestli to bude nejrychlejší. Tohle to by byla dlouhá cesta. Ještě bez lodí, my jsme to dneska zvládli v rekordním čase, protože jsme právě pluli. Ale zase les nějaký, jo? Subbiom. Jo. Yeah. Grey Mountains, Grey Mountains. Mega taiga, Tak to mi moc nepomůže. Teď tady se fakt nebudou, když nemají svůj alignment. No nevadí. Tak další výprava s failem. Už vidím příští výpravu s failem, vypravíme se do modrých hor a tam je ten trpaslík zabije.
Dobrý les tady to. Zajímavý, kameny to ani tak moc nedělají, to spíš ta tráva. Možná protože kameny mají stejnou barvu jako nebe tady. Teda, skoro. Jako kdyby mezi těma bokama prostě byly mezery. To už se mi jednou stalo, ale nevím, jak jsem to vyřešil. Tak, kudy teďko? Nahoru nepolezu. Dobrý, jídlo nám vystačí, ještě mám nějaký ty králíky a ty prasata, to bude dobrý. Ale zase se bojím toho, že budu na druhé straně muset přelíst ty hory a pak zase spadnout dolů. No. Když ona už bude zase noc, co? Ale zatím to jde, jako zatím, když je tady takhle rovina. Na kolikátým jsme levelu? 109, to není až zase tak extra moc. Jsme asi na takovém levelu, na jaký máme postavený svůj dům, bych řekl. Ale já to budu muset nejspíš přelíst, jestli se tam chci dostat. To byla, co to tam dělají, že se nám tak třese ten dům. Já doufám, že neslyšíte ten kamion v pozadí, jo, ale... Člověk si nikdy ne... já to budu muset přelíst. Člověk si nikdy není jistý, tak se radši omluvím předem. Ups, Fraps rozdělil soubory. No, to se nějak... No. Nějak to půjde vylíst, ale teda stěží. Hop, hop, hop. Jo, to půjde. Šup, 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 šup. Zajímavý schody tadyhle to. To je jednodušší, než jsem myslel. A tady to není tak příkrá hora, takže to naštěstí jde. Ale já se bojím toho, že na druhé straně, jak spadnu. Určitě. A ah, dobrý den, co pak ty? Kundabat Ork, ještě jsem s nima za dobře z minulého dílu, jak jsem si tam šel do to... Ne, kde to bylo? To bylo... Myslím, že když jsme dělali tu výpravu do Mirkwoodu. A už lezu dolů, takže já zůstanu nahoře. Už jsem tam? Ne, ještě kousek. Ještě kousek to půjde nějak. Se smažit nebudu, by trvalo moc dlouho. Když tam byly rychlé zpěšky. Tak, ještě kousek nahoru a tady už asi zůstaneme. Aha. Tak jo, takže vzhůru dolů. To jsem se přesně bál, no. Ano. Takže jsme přelezli jedny hory. Už zase se nám otřásnul barák. A teď budu muset asi tadyhle dolů a zase na konci přelíst další hory, když... No, uvidíme. Je dobře bejt za orkama, když chcete bejt. Takhle jako průzkumník, tak buďte s orkama, protože... Ježíš, to mi tam taky někdo psal, že už jim říkám od prvního dílu orkové, ale že jsou to ve skutečnosti skřeti. A orkové, že je někdo jiný. A teď si nejsem jistý, kdo. Myslím, že ten... Jak jsem o něm tenkrát mluvil... S tou sešitou hlavou divnou. Hop, hop, no tak. Hop, dobrý. A to radši přelezu, no, ale v sebe zase nemám boky. Jej, to mi to skoro povedlo. Tak já slezu ho dolů a pokusím se to udělat jinde, protože líst takhle na... skoro prostě příkrou stěnu bez toho, abyste tam měli třeba zlom těch hor, tak to je bez boků skoro nemožný. Tak to veme okolo. Je randál, co to tam dělají? Oni dělají něco s kanalizací, myslím. Ale nevím, co se tam děje. Tady tu výsost snad půjde.
Samozřejmě to neslyšíte, jak se sype ten štěrk nebo hlína, nebo co to tam je. Tak, hop, hop, hop. Jej. Pak, snad nenatáčím moc dlouho, jako mně už se zdá, že je to tak půl hodinka. A tak abych do toho Forodwajtu ještě rád doběh. A zase to, čeho jsem se bál. Mě zajímalo, jestli si někdo dá ten challenge proběhnout celý Forodwajt, když je to takováhle. No. Nevím. Ježiš, oni tady jsou... Aha, jo, takhle, já budu muset ještě přelíst Forodwajský hory, než se dostanu do toho plného Forodwajtu. To bude ještě sranda, ale tak... No. To už asi dělat nebudu. Jo, já mám ještě přece ty hrušky, tak ještě s tím tohle. Tak. Crucifix. Ne, tak dolů takhle rychle mě nedostanete. Radši polezu vejš. Ježišmarja, já si už připadám jak nějaká horská koza. Nikdy jsem neměl rád parkour mapy v Minecraftu. Respektive jsem ji nikdy... No to si děláte srandu, ne? Respektive jsem je nikdy neskoušel, tak já lezu dolů. Tak. Ach jo, to je ještě horší než ty myslím mountains, tam to bylo aspoň hora, rovina a hora dolů. To budu muset takhle přebíhat, jej. A kdybych věděl, že tady ty trpaslíci nejsou, tak bych šel do těch modrých hor, ale tak nevadí, když už jsme tady, tak aspoň doběhnem do té tundry. Jak jsem čekal. Tak. Musí tady ochočit Worga, ale nemám sedlo. Myslím, že se nějak dá vycraftit, ale teď si můžu spojenout jak. Výborně, našli jsme průzor mezi horama. Proč rozdělují soubory nějak moc často, to se mi moc nelíbí. Tak jsem ho rozdělil já pro změnu. Jo, dobrý, ono to nějak půjde. Až se dostaneme do toho... do těch hor forodovajských, tak to nevím, jak to tam bude vypadat. Asi to tam bude vypadat aspoň přiměřeně takhle. Tak to půjde. Ježišmarja. Nic není lepšího, než když se v Minecraftu před váma zjeví tohle. Tam na to by vůbec ani nešlo vylíst. To je prostě drobná zeď. Tak to zkusíme tadyhle tímhletím průzorem zase. Uvidíme, jestli to nějak inteligentně povede. No. Myslím, že dřív nebo později snad to budu muset vylíst. Ježiš, já zase mám jídlo. Ještě mám tyhle ty... Co to jsou? Hrušky, že jo? Jo, hruška. Tak, ještě kousek teda půjdem. A pak se uvidí, kam půjdem dál. Si tohle to zase budu muset přelejzat. Tak tenhle ten díl snad budu muset rozdělit na dva, nebo já nevím, jak daleko jsme. No, už jsme skoro tam, takže ještě dolezem do těch hor. Ty už přecházet nebudem, protože to je větší než tenhle ten celý biom, to jsi si na to vzal zrovna blbý místo. Lepší bylo třeba tadyhle z Angmaru. No. Takže asi ten pravý forodvajský biom vám ukážu někdy jindy, protože příštím a vidíte tamhle dole slunce vycházející mezi těma blokama, bagujícíma. Já to budu muset přelíst. Ježíš Maria. Hory dávají čest svýmu jménu teda. To bych od nich nečekal. V státě, kde nám vládne naše hlava namazaná. No, radši nic nebudu říkat, nebo ještě mi tohle video zablokujou. Jak mají ve zvyku. Hele, ono by to tamhle tudy i možná šlo. Že bych se na to nemusel drápat. Jo, hele, ono to půjde.
Ono to půjde. A dokonce, no, to bych se asi zabil, kdybych na tohle lesa zjistil, že tady je tohle. No to půjde, dokonce výborně to půjde. Takže přelezem ještě tudy a za chvíli už bychom měli narazit na ten biom. Kde by se to dělaly hrady? Takhle údolí, obestavěný horama. Bez problémů úplně. Snadno přístupný asi moc ne, ale tak. Kdo by chtěl elektřinu ve středověkém světě, v Minecraftu ještě navíc? Hleda tak někdo, kdo hraje Technic Pack, to jsem taky v životě nehrál, protože to na mě bylo moc složitý. Winterfield. To je Winter v pořád, hele, že by to už bylo ono. Myslím, že kdybych hledal dost dlouho, že bych to celý přešel bez toho, abych na ty hory musel jíst, ale to by trvalo moc dlouho, takže to radši přelezu. To i nějak půjde, to vypadá. Jo, dobrý, to půjde. Hop, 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 už tam získávám docela praxi. Takže musím skákat jako idiot. Už jsem tam? Ne, nejsem, pořád ještě jsem v Grey Mountains. To je divný. Jsem, no, jsem na hranicích teďko. To je hlína. Tak divně kontrastuje. No, vypadá to jako hlína. Jo, to je hlína, to vypadá jako nějaký červený kámen. Se ještě někdy podíváme do těch červených hor, to mě docela zajímá, jak to tam vypadá. Tak, už jsme tam. Jo, už jsme tam. Everlasting Chill. Ano, a to je důvod, proč jsem sem chtěl jít, protože... Nebo chtěl jít, protože... jsem vám chtěl tady ukázat. Jsme ještě pořád v těch horách, jo, ale... Když se takhle podíváte. Tadyhle je takhle... Tady jsou takhle hliněné hory. A tam byly kamenné hory, to je taková zvláštnost v Horodlightu. A když půjdeme kousek ještě dál, ne moc, jenom takhle trošku, tak bychom se měli dostat až do místa, kde bude, kde nebude kámen vůbec. Kde prostě bude, to asi nebude tady v těch horách, ale kde prostě bude jenom sníh, ať kopete jak hluboko chcete. No, to bych zase musel jít přes tyhle ty hory. My už jsme teď ale v tom Forodvajtu, takže já myslím, že cíl tohohle dílu jsme splnili. Pěkná jáma, tak sem vlezem. Já trošku si myslím, že tadyhle ještě kámen je, ale... Nevím, nejsem si jistý. Tady je spíš hlína, no, ale... tady ještě jiný bloky jsou, ale takže dobře. Zjistili jsme to, tady asi waypointy nejsou, co? Jo, je jeden, tady takhle. Au? Co je? Jo, já na něco zapomněl! Já jsem idiot. Do Forodvajtu totiž nesmíte bez kompletní, aspoň... bez kompletního brnění z varkský kůže, protože jinak tady zmrznete. Proto mě to teďko zranilo. Teda myslím, jestli jsem nespadnul tam dolů, což asi ne. Ještě chvíli počkám. Protože když sem vlezete bez varkský kůže, tak tady umrznete, takže to je takový zvláštní ještě chvíli, počkám, jestli mě to znovu zraní. Tady v těch horách to ještě není tak jo, jako extra moc, jo, ale až kdybychom šli pak do toho normálního Forodvajtu, tak tam by to bylo. To je takový trošku taková nevýhoda, ale tak proto tam taky nikdo nežije, protože tam taková zima, já jsem se chtěl podívat na ten waypoint. To je A vidíte, už mi to se zranilo. Cape of Forochel. Se tady ten poloostrov. No nic, takže dnešní úkol jsme si splnili, taky takový bledý. Slunce, bledá obloha. Úkol dnešního dílu jsme si... Co zase je? Je ten bio mě děs... Co to je? Ten biom mě docela děsí, teď jsem se i leknul, co se stalo. Zabělená obrazovka jak v Misty Mountains, no nevadí. Tak já ještě někam trošku hezky vylezu, abych se mohl rozhlídnout po krajině.
Už se s váma pro tento ten díl rozloučím, v příštím díle se teda asi podíváme do těch Blue Mountains. Když nebudeme mít jídlo, tak tam by se snad něco našlo. Tak to tady vypadá, no. No, jako v horách, no. Jak by se to tady jinak jmenovalo, než Forod White Mountains, kdyby to nebyly hory. Ještě vlezu tam a podívám se, co je před náma. A už se to začíná mírně sekat, takže možná nahráváme tak dlouho, že dochází místo na disku. Ne, dobrý. Tak, mrknem se. Jo. Vidíme, že nic nevidíme. Takže já se s váma tady z toho nejvyššího místa, kromě tamhle toho, rozloučím. Doufám, že se vám tenhle ten opět běhací díl líbil a uvidíme se u příštího, kde budeme běžet nejspíš tady odsaď, protože tadyhle to vypadá takový jako nejkratší. Tady do Blue Mountains a pokusíme se najít trpaslíky. Takže já se s váma pro tenhle ten díl loučím a uvidíme se někdy příště. Zatím ahoj. Ahoj, takže já vás vítám u dalšího dílu Let's Play na hru Minecraft s modem Pána prstenů a hned ze začátku mám pro vás jednu špatnou zprávu. Ono to vypadá, jako kdyby Minecraft prostě nechtěl, aby ho natáčel, přestože je to nejpopulárnější hra, protože, tentokrát za to ale Minecraft nemůže, nejspíš za to může to, že jsem si v nedávné době updateoval Windows 8 na Windows 8.1, musím říct, že nedobrovolně, počítač se updateoval sám, no a tohle je to, co se stalo. Pravděpodobně to má na svědomí ten update, protože jsem zkoušel přeinstalovat ten mod i Forge a nic z toho se neosvědčilo. Minecraft jsem přeinstalovat teda neskoušel, co to je? Minecraft jsem přeinstalovat neskoušel, ale tím to pravděpodobně nebude, protože když jsem se vracel v té minulé výpravy, nebo z té minulé výpravy v offscreenu, tak všechny ty bloky v ostatní byly celkem v pořádku, co si zač. Black Oruk Archer. To je zajímavý. No. Kdyby se tohleto někomu stalo, věděl by, jak to fixovat, protože grafiku jsem kontroloval, to používám správně. Kontroloval jsem, co to zase je, tam to vidíte, prostě to takhle buguje. Já s tím asi nic nemůžu udělat, prostě jediný, co bych mohl, je přeinstalovat si zpátky notebook na 1.8, ale to by mi smazalo všechny aplikace, co na něm mám, což samozřejmě nechci. Ale vypadá to, že tohle to dělá jenom, buď jenom bloky, které jsou tady z toho módu, a nebo jenom tyhle ty kameny tadyhle v tom, já se umím vyjadřovat, co? Jenom tyhle kameny, protože jak vidíte, tak tráva třeba to nedělá. Možná, že je to tím, že tráva je světlejší, tak to není vidět, nevím. Ale prostě, no. No, jen doufám, že to prostě nepostihne i v ostatní hry, které hraju, ale tak snad ne, no. Takže, kvůli tomu tady ale teďko nejsme. Já jsem si trošku vyčistil inventář a vzal jsem si nějaký zásoby, co jsem měl doma. Krucinál. Jo, tak tam se tam nedostanu, ty stromy, to je trošku dvojsečná zbraň. Takže, vrátíme se domů a první, co chci udělat, je zasadit tady ten banner někam. Máme návštěvníka. Zasadit tenhle ten banner, jak máme tady už tyhle ty naše, tak ještě bych zasadil rád někam tenhle ten, jako znamení, že jsme tam byli a porazili vůdce elfů. Přemýšlím, kam by se to hodilo. Hele, tady mám, co to je? Rangers boots, tak tam máme takhle helmu. Tak kam bychom to tak mohli dát? Kdybychom to dali. A tady mám to už docela plný, já jsem s tím nepočítal. Že bychom to dali tamhle nahoru. Bude to tam dát. Hop. Hop. Je, no. Takhle šlo to, ale jak se mi to tam povedlo strčit. Co to je? Jo, takhle, jak když to dám. Jo, aha, ono už je to univerzální.
Já to můžu dát buď jako nástěnej, nebo jako na zem, ale tak to jsem nevěděl. Takhle jsem to chtěl dát. A tady ty, tyhle ty dám vejš. Aha. No tak, pojď sem. Šup. Spadni. Tamhle. Spadly oba výborně. Co to by... Co? Když jsem zničil jenom dva. Jaký bug? No to je teda dobrý, no tak. Když tady máme jeden navíc, tak sem dáme takhle jenom jeden. Hop. Jo, je správně. Tyhle ty dva někam schováme, ty už potřebovat nebudem. Jsem si v těch truhlách trošku dělal bordel, jak jsem teď les zpátky nahoru, tak jsem si to chtěl jenom rychle. Ježišmarja, nám před domem něco dělají a když vysypávají nějaký štěrk nebo co to je, tak se nám normálně třese barák. Krucifix. Jo, dobrý. Tak. Jak jsem se vracel zpátky, tak jsem to rychle uklidil, abych mohl už začít natáčet to, co mám z té minulé výpravy. Mimochodem nevím, jestli jsem to už říkal, ale tady z toho stromu se žádný ovoce nezíská. Takže trošku fail minulá výprava. No ale o čem bude ta dnešní? Já jsem se rozhodl, že teď to... Ahle, já tady mám svého osedlaného. No, brát ho sebou asi nebudem. Já jsem se rozhodl, že tentokrát budou ty výpravy takové jako styl, že prostě vám se pokusím ukázat co nejvíc těch biomů, ideálně všecky. Se jenom takhle podívám, no nebuguje to, tak já nevím. Vidíte ty hory, no. Takhle jako dá se to přežít, jo, ale je to nepříjemný prostě. Já se rychle vyspím a dnešní výprava. Co se vyspím, tak vám to ukážu. Trošku mi to i rozházalo grafiku, takže teď to dělá tohle. Je to takový trošku, nevím, jestli to dělal i dřív, ale to je jedno. Dnešní výprava bude tady odsaď ze severu, respektive na sever. Portneme se sem a pokusíme se přejít tady Anduin Hills, Grey Mountains a náš cíl bude Tundra Forodwight. Nevím, jestli to za dnešní díl dáme, možná to zase rozkouskujeme. Ještě bychom se mohli jít podívat takhle tadyhle někam sem, to ještě nevím kam, ještě, to jsou ještě Iron, jo, mimochodem našel jsem ještě Červený hory, takže už tady máme Červený hory, Šedivý hory, Bílý hory, Mlžný hory a Modrý hory, no. To je teda sbírka, no. Ten kontinent se pěkně rozrost, i když už nevím, jestli to ten autor toho módu nepřehání, protože, no. Popustil úzdu fantazii, no ale to nevadí. Přemýšlím, tady ta řeka teče asi jenom na jeden týr, takže když bych si udělal loď, myslím na jeden týr, jako že tam nejsou žádný vodopády. Takže když bych si teoreticky udělal, jo já vlastně u sebe, jo mám dřevo, tak já si ho nechám. Někde jsem házel dřevo, tadyhle. Kdybych si udělal loď, ideálně dvě, tak bych možná to mohl překročit i rychle. Bude to? Jo, bude. Takže se tam portnem. Tady. F. To je taky nějaký nový, že se teďko nesmíme hejbat. 5, 4, 3, 2, 1. Hop. Not all those who wander are lost. Ne všichni, kdo se procházejí, jsou ztracení. Nebo kdo se toulají. Jo. Ono prší tady, jo. Ještě asi takhle globální. Takže. Zajímavý je, že to nedělá zvuk. Nevím, jestli jsem si to nějak vypnul. Hudba zvuky, celková hlas, hudba počasí 100%, tak nevím. Ne, neslyším to, já to radši vrátím, protože nevím, jak to slyšíte vy, protože potom zase updateu se mi poněkud hlasitost upravila, takže teď mám všechno víc nahlas, takže to ještě musím nějak poladit, až budu hrát třeba Guild Wars, nebo třeba, co já vím, něco. To ani moc nepo... Jo, moment, já chtěl jít k vodě. To je tadyhle. Na východ. Ta mapa je užitečná věc. No. Takže. Než... Jo, a ta výprava, to jsem neřekl, co má za cíl. Ta výprava má za cíl jednak se dostat do tundry, ale po cestě najít trpaslíky.
a získat právě ten jejich banner. Proto jsem říkal na začátku tu o torienském banneru. Takže si vždycky uděláme takhle výpravu, která si něco naklade za cíl. Rozumíme si. A pokud se nám to povede splnit, tak jsme dobrý. Jak pak bude ta řeka? No, to jsou taky takový vodopády. Jo, jídla jsem si snad vzal dost, když nevím, jestli to bude stačit, proto jdu právě k té řece, abych se toho jídla nezbavil hned na začátku. Takže přes ty hory to bude zase něco. Tak. Jo, a ještě jedno téma, o který jsem chtěl mluvit. Je to takový, no, ne ženantní, ale prostě takový nepříjemný téma. Pořád ještě se v prvním díle v prvním díle Lotr módu, co jsem natočil z té první série, tak se tam vede bouřlivá diskuze o tom, že jsem si na začátku givnul ty itemy, abych měl, výborně, už neprší, abych měl něco do začátku. A tady koukám, ty stromy taky trošku bagujou, no ale tak se snad bude dát přežít. Někteří říkají, že prostě jako dobrý, tak aspoň to nezdržoval, jiní říkají, kruč si na, ono to bude všude asi. Nebo bagujou i ty normální, koukám. Nějaká chyba textur, asi by to vyřešila reinstalace Minecraftu, ale nejsem si tím jistý. No, někdo tam říkal, jako dobrý, givnul si svěci, tak neděje se toho tolik. Ale zase na druhou stranu, jako mohl si to natěžit, těch několik dílů by nás nezabilo, ta voda to koukám dělá tak. A už nemyslím tady. Tak. A jiní naopak říkají, nebo byl tam jeden důvod, myslím, že takhle bys mohl říct třeba i adminům na serveru, že si zgivnul diamanty jen proto, aby si je mohl pak, co to je, že by si stejně časem získal, takže to je takový trošku idealistický vysvětlení, protože já jsem si to givnul ne proto, že bych to časem získal, ale proto, abych vás tím nezdržoval. Ale proč to říkám? Protože už skoro určitě plánuju to, že bude Let's Play na Aether mod a chci se vás zeptat, jestli si mám zase na začátek givnout ty věci, nebo jenom tam je to jedno, protože v Etheru se může začínat čistě od začátku, bez věcí. Jediné, co bych si givnul, jsou věci na portál do Etheru. A nebo jestli chcete, aby to začalo jako normální Minecraft, kde budu na začátku těžit, pak budu muset získat diamanty na obsidian, abych šel do Netheru, Netheru získat světlit a tak si vytvořil portál. Bude to takový, kolik, 3-4 díly navíc, ale jestli vám to vadit nebude a jestli se kvůli tomu zase takhle nerozbouří vlna diskuzí fanoušků, tak mně je to jedno. Protože já si právě myslím, že tyhle ty videa by měly být o těch módech a ne o normálním Minecraftu. O to je tady třeba Let's Play na multiplayer, už jsem to říkal několikrát, ale tak s tím fakt asi budu muset něco udělat, protože oni bugujou i ty normální kostky. Nevím, co s tím je. No. No dobře, ale tak to je to, co jsem k tomu měl, když tak mi napište pod video, jestli byste chtěli rovnou natáčet ten Edr. Ještě neříkám, že bude, ale už skoro tak na 70% bude. Ještě uvidím, jak se mi to povede. Krucinál, co mi to zarazilo? Nakonec dobře, že jsem si vycraftil dvě ty lodě. Tak. Možná i ty zvuky mají co dělat. Právě s tím upgradem. No. Takže, jak jsme na tom? Takhle je to mnohem rychlejší cestování. Jo. Tady bude za chvíli rozdvojení. Přejedeme Hills a Foothills, Grey Mountains a dostaneme se až do nich. Dobrý, takže tohle by mělo jít. Zavři se. Dobrý. Ještě si najdu, jestli je tady frakce. Blue Mountains, High Elves, Gundabad, Angmar, Elguldur, Gloomshawk, v čem by to mohlo být? Olihně. Rohan, Kondor, co to bylo? Mordor, to je 8 jenom, jo. Myslím si, že už tu stovku mám.
Farhad, Half Trolls, Šmaria. To je asi tady není, no. To bude možná ta Durin's Folk, ale nejsem si tím jistý. Nevím, ale vím, že tam trpaslíci jsou. A tam nechám třeba ty Blue Mountains. Takže. Ještě chvíli pojedem a za chvíli by se ta řeka měla rozdvojit, i když tohle to je spíš takový řeka, no, tohle. A to a nemá ani Dunaj na tohleto, ale tak trošku fantazie do toho musí být, to by mě zajímalo, jestli je někde takhle široká řeka. Když ona ani tady není vidět, tak ona je ve skutečnosti široká, ale tak nevadí. Podívám se ještě. Tady bude někde brzo pobřeží, my bychom to měli takhle točit. Tak. Musí být nějaký šípy, nemám, já jsem si je všechno vystřílel, že jo. Jo, minule jsem lovil králíky šípama a strašně mi to bavilo. Já to bylo ještě před minule. Aj, to bude slepá ulička, já už to vidím. Dobré, staneme se. Jo, dobrý, vypadá to, že jo. Jo, dobrý. Tak, ještě dojedeme. Už se by to mělo stačit. A za chvíli by se měly ukázat ty Anduin Hills, to je tadyhle, to bude jenom kousíček a pak už pojedeme do těch Grey Mountains. Tohle to je dobrý způsob cestování, když moc nevidíte z té krajiny, ale tady v tom biomu už jsme byli minule. Takže to je jedno. Ježišmarja, co lihně. Naštěstí sebou mám trochu dřeva, ale tak... Nerad bych teďko tady nějak jako extra, ono to dělají i normální bloky, když se na ně nepřímo dívám. I pod tou vodou je to trošku vidět. Já se to pokusím do příštího dílu nějak fixovat. Kdybyste věděli, co to dělá, tak mi to prosím vás napište. Protože nevím, jestli třeba nějak starší grafický ovladač, jak jsem to updateoval, nevím, fakt nevím, nevyznám se v tom. Takže jestli se v tom někdo vyzná, kdo se dívá na tohle video, tak ať mi s tím pomůže. Tak, kde jsme teďko? Ajej. Dobře. Když se ty olhyně tady spawnují takhle v hejnech, když tam jich je. Tady by se farmily inksaky. I když by nevím, na co by byly. Jsme? Jo, už tam skoro jsme. Co jako takhle vidím na OPEX se hejbu, jo? Jo, dobrý. Tadyhle. Takový water block. Jeden strom. Pár kytíček. No, nebudem se tímhletím teďko zaobírat a pokusíme se už konečně dostat do těch Anduin Hills, protože to by mě taky zajímalo, jak to trošku vypadá. Tam jsem ještě nebyl. Nebo byl? No, jo, byli jsme tam, když jsme přecházeli ty hory. Bylo někde tadyhle dole, že jo? Jo, tady jsme byli. Takže dobrý. Jsem zvědavý, jak se pak budu dostávat nahoru. Co nás tam čeká? Tam nás čeká to, že najdeme trpaslíky, najdeme jejich důl. Je to taková, myslím, že už jsme to viděli v první sérii, že jsme byli v tom Lothlórienu na hranicích. S trpaslíkama, krucina. Co je? Zase zmizela loď, jo? No, asi tam proto nebudu potápět. Jsou to lagy, nebo je to i tím, jak jsem prostě zmizel do jiného biomu. Třeba mi ta loď jako zůstala tam, třeba se mi rozbila tam, jak jsem narazil do toho squida a teprve teď to zareagovalo. Ale vypadá to, že už jsem v těch Grey Mountains, takže já si ještě jednou vycraftím loď a pokusím se dostat tak daleko, jak mě ta řeka pustí. Tak. Šup. Tam je to nějaký achievement Here There Be Dragons, tak předpokládám, že je to odkaz na hobita, ale nevím. Takže ještě máme trošku času, ještě chvíli pojedem. Já tady se budu muset takhle zatočit. Tak už to začnu pomalu, aha, pomalu točit teďko.
Jenom v klidu. No, ty textury. Je to blbíno. A tak teď se děsím toho. Tohle už jsou pravý nefalšovaný Grey Mountains, a trošku se děsím toho, jak na ně nahoru budu líst. Musím dávat zase pozor. No. No. Nevidím to moc dobře, no. Ještě takhle ze spoda, no, když jsem tadyhle hezky zašítej dole. Tadyhle by se to třeba možná nějak dalo vylíst v těchto těch místech, kde se to takhle lomí, ale... Tamhle by se hezky lezlo, ale teď tam líst nebudu, když mám ještě trošku, nebo moment. Se podívám, jestli by to nebylo rychlejší než tou řekou. No asi už tam vylezem, takže lodička nám posloužila dobře. Teď se tam musíme dostat pěšky. Tady to bude asi nejjednodušší se tam nahoru vyškrábat. A plnou rychlostí, bum! Vidíte, nic se nestalo až teď. Ještě lag. Žádný item mi z toho nevypadly, nevím co to je. Můžu ještě zkusit přeinstalovat ten Minecraft, ale nevím, jestli to nějak extra pomůže. Se sem nikdy nebudu vracet, tak nevadí, když to bude trošku rozkopaný. Tak. Hop. Já, to chce víc, nemá nic. Ještě kousek, jak dalek, no, kousek. Jak se to vezme. Hop. Nevím, jestli ten vark umí doprčit, tady už začíná kámen. Jsme si nedomluvili. Si trošku tý hlídy vemu sebou, jo, ale... No, tak aspoň něco. Je to vždycky takhle vojedno, to musí ze spoda teďko vypadat velmi zajímavě. Tady toho štěrku koukám taky hodně. Skočím to. V opačném případě sletím dolů. Hop. No, tak ani jedno, ani druhý naštěstí. Vždycky se můžu vrátit a zkusit to znova, ne? Hop. Tak to jsem se pro změnu nerozběhnul, protože nemám jídlo. Hop. Hop. Nebudu to zkoušet. Ještě víš, o kousek. No tak. Jsem se snažil trošku šetřit s tou hlínou, ale tak jsme skoro nahoře. Šup. Jo, tady tudy to půjde docela dobře. Jo, takže jsme nahoře. Jo. No. Jako proč ne, když má člověk fantazii, jo, ale... Aby tady takhle rostla tráva a jo, já už vím, co ten bug toho renderu dělá, proč jsem ho tam neviděl, protože když se dívám dolů, to třeba tamhle, tak tam už není, no teď je, protože jsem takhle vysoko, ale tam už by nebylo nebe normálně, tam už by byl jako normální solidní stěna. Takže tam, nebo takhle nebyla solidní stěna, tam kdyby nebyl dole bedrock, tak tam je teďko noc, takže nevím, jestli by to dělalo, ale no. Já se to pokusím nějak vyřešit, při nejhorším přeinstaluju Minecraft. Takže, teď jsme teda v Grey Mountains a teď musíme najít trpaslíky. To je dnešní challenge. Grey Mountains má takový polo, no. Aspoň, že tady něco roste, že to není taková pustina jako ty misty. Jezírka s vodou, no. Tady je toho štěrku hodně, to je škoda, že jsem si sebou nevzal ty pírka. Kolik jsem jich měl? 8, myslím. Nemám je. Škoda. No ale tak nevadí. Ještě chvíli poběžíme. Ježišmarja, to už mi leze na nervy. Myslím, že nebe se taky trošku změnilo, že je to trošku jako bílý. Paslíci. Ježiš, tohle budou asi pravý Grey Mountain, že jsem teďka teprve... Já nejsem ve Food Hills, ale tak tamhle to vypadá jako skutečný mountains, no. Ježiš, mi už zase došlo jídlo.
Doufám, že najdu ty paslíky dost včas na to, abych porazil toho jejich vůdce bez toho, aby mě zabil. Se ukáže, že tady trpaslíci nejsou. Já vždycky dělám výpravu. A končí failem z pravidla. Tam tudy to bude jednodušší. O, i když ono to je asi úplně jedno. Tak vylezeme nahoru, snad to tam bude trošku lepší, když si nejsem jistý, jestli úplně těhle těch vejškách ti trpaslíci budou mít doly. Že jsou trpaslíci v modrých horách, ale myslím, že i tady. Výborně. Tak se uvidí. To vypadá, že zase budu líst nahoru a dolů jako včera. Včera, minule. Když minule to celkem šlo. Ale tady to bude horší. Já si tyhle ty hory budu spíš obcházet, než abych na ně lézt nahoru. Jdu teda na sever. A na jih. Se pokusím aspoň trošku nějak držet kurz, ale doufám, že tady ti trpaslíci budou, protože zatím to moc nevypadá. A já radši budu hledat tadyhle takhle dole. Hledáme takovou malou přízemní stavbu. Takový box. Hra na tou stavbičku, to je vchod do toho dolů. A už jsme tu. Kdybych si měl dát zdávat pozor, abych nenajel do nějaký slepý uličky. Což jsem asi právě dokázal. Že? Tady to neprojedu zpátky. A, projedu. Možná. Tak dobrý, tak okružní plavba. Tak už je to spíš řeka než moře. Jako řeka z řeky, takhle. Asi si vědom toho, že se právě vracím, ale tak musím si nějak šikovně otočit. Já to asi neprojedu, ne? Ježišmarja, tam jsou ty rangeři. Že to jsou rangeři? Nebo to jsou orkové? No, riskovat to nebudu, abych se podíval, kam jsem to zajel. Já se musím trošku vrátit tam. Tadyhle ještě takhle objedu. Protože i když je noc, tak bych se mi moc přesto nechtělo jít. Ale tak se ještě pokusíme dostat se trošku do těch šedivých hor. Ježišmarja, to snad přeběhnu, to bude rychlejší. Ne, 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 ne. No tak. No, já si to musím sesednout. Kde to zase, jo. Ježiš, já proč to takhle vždycky zmizí tak daleko? Šup. Šup. Taká baglá lodička, ne? No, jdi, tak si pluj. Máme tady dřeva dost. Budu se tím zdržovat. Doběhneme zpátky na tu hlavní řeku. Už se nám zase třese dům. Nevím, co to tam dělají. Dobře, spavnutý. Tak. Někde mám, jo. Pink table? Ne, tak to jsou orkové, tak to je dobře. To je dobře, najdu si tadyhle ještě tohle a takhle a vycraftím si loď. Šup. Snad se aspoň dostaneme do těch šedivých hor, na tu tundru to ještě nevidím, ale to uvidíme potom, jestli se tam podíváme. Takže vrátíme se, to jsme to si to trošku objeli, nevadí. Tak, tamhle tudy už ne. Tak já to vezmem tudy. Zase olihně, jak je tma, tak nejsou vidět. Dobrý, tudy to půjde. Zajímavé udělaný kopce a takhle jako v normální řece. Kdyby ta řeka
Tam se podívám, tam se podívám. Se mi teď ta loď zase nevrátí. Aha, tak jak jsem na ní skočil, tak jsem ji poslal proti té zdi ještě lepší než minule. Taky pozoruju zajímavý vedlejší efekt toho, že jsem si upgradeoval hry, se mi teď lagujou o něco víc. Hop. Kde ta díra byla? Tamhle. Dobrý. Je štěrk, výborně. Já vím, že zase nic nevidíte, tak já do té jeskyně nepolezu moc, ale já si ten štěrk vemu, protože až budu mít někdy čas, tak si ho předělám přesně tadyhle na to, na flinty a vyrobíme si šípy. Já jsem si ty suroviny na ně nechal doma, takže teď to dělat nebudu, ale aspoň si ten štěrk takhle vytěžím. A to jsem přemýšlel, že bych taky udělal na začátku expedici. A tady toho štěrku je docela hodně. Tak si o pár natěžím. Ne moc, ať to nezdržujem. Kvůli tomu tady dneska taky nejsme, ale tak když už máme tu možnost. Já teď jen stěží odhaduju, co je štěrka, co je kámen. Já vím, že taky nic nevidíte. Já jsem na maximum. Ještě moment. Jo, lehká obtížnost, dobře. Ještě takhle pár natěžím, myslím, že půl staku nám bude stačit. To bude šípů. Ještě někde byl tadyhle, myslím, tady, ne, to je kámen, tady. Tak ještě trošku, 30, 31, 32, ještě jeden, výborně. Tak a jdeme pryč. Stačilo. Jo, my zase nemáme loď. Máme hodně styků, škoda, že se styky nedají zpátky překraftit na tohleto. No, možná bude. Hop. A dolů. Šup, šup, šup. Já se trošku bojím toho, že nejspíš budou Grey Mountains trpaslíci, který na nás jako nebudou zase až tak milí, když nemají svůj vlastní alignment. No, uvidíme, snad nás nepřizabijou jen co tam vlezem. Tak jsem ještě daleko. Jo, už bych měl být. Jo, Grey Mountains Foothills. Bude nejspíš tohleto. Ještě chvíli pojedu po té řece. Bude zase slepý, co? Škoda, že není den, to by to vypadalo moc hezky. Už bude. Takový hezký hory. Zvláštní, někdy to buguje, někdy ne, já nevím. Ta voda taky ne, to, jako kdyby to dělal den, nebo to možná dělá to černý pozadí teďko, že to není vidět. Nevím, jako kdyby ty textury prostě na sebe nenavazovaly tak dokonale. Tohle je divný, to je vyloženě divný, takhle ta rozeklaná zeď. No, jak je to udělané, aby si ty hory takhle spawnovaly, ale už ne, aby ty jeskyně v nich byly trošku normálnějc. Já myslím, že se blíží chvíle, kdy budeme muset sesednout z lodi. Já bych si dával pozor na čas, ale myslím, že ještě máme dost času. Dobrý, tak ta řeka se zase trošku rozšiřuje. Nevím, jak bych přes tohleto les normálně, ale ono to zatím vypadá, že je to celkem rovný. Zase olihně. Že by už svítalo? Jo, vypadá to, že jo. A ten render distance bohužel nemůžu mít větší, protože to už by se mi to lagovalo. Je to jeden na krásných 25 fps, což je přesně tolik, kolik lidské oko potřebuje, aby se mu obraz nes... A vidíte, už to začíná bugovat. To je tím, že je zatím prostě vidět to sluneční světlo. Co je? Když mára jsem narazil do skvida, nic se mi nestalo. Děkuju. To je dobře. Takže krásný východ slunce, krásné lagy,
Zatím jak se to renduje, no. Kdybych tu jel po druhý, tak už se to takhle lagovat nebude divně. To dělá prostě to nebe zatím, no. Za to já nemůžu. Takže se omlouvám, že to bude vypadat trošku zvláštně, ale tak snad to přežijete. No, nejspíš to přežijete, když jste to přežili doteď. Jo, takže já budu muset jako trošku zatočit a za chvíli budu už v těch Grey Mountains. Ale teda nevypadá to zatím, že by se tady nějak moc chtěli trpaslíci spawnovat. Možná, že tady fakt nic není, protože tady nemají svůj alignment, že ti trpaslíci jsou jenom v Modrých horách. No pokud se s tou na sever nic nenajdem, tak splníme aspoň jeden goal, to znamená dostat se do Forodwightu. A o tam teď pak půjdem, kudy se dá dostat nejdýk do těch Modrých hor. Asi tadyhle nějak přes ten Eriador, no. Možná zase tadyhle. No, i když nevím, jestli to bude nejrychlejší. Tohle to by byla dlouhá cesta. Ještě bez lodí bychom to dneska zvládli v rekordním čase, protože jsme právě pluli. Ale zase les nějaký, jo? Subbiom. Jo. Grey Mountains, Grey Mountains. Mega taiga, To mi moc nepomůže. Teď tady se fakt nebudou, když nemají svůj alignment. No nevadí. Tak další výprava s failem. Uvidím příští výpravu s failem, vypravíme se do Modrých hor a tam je ten trpaslík zabije. Dobrý les tady to. Je zajímavý, kameny to ani tak moc nedělají, to spíš ta tráva. Možná protože kameny mají stejnou barvu jako nebe tady. Teda, skoro. Jako kdyby mezi těma bokama prostě byly mezery. To už se mi jednou stalo, ale nevím, jak jsem to vyřešil. Tak, kudy teďko? Nahoru nepolezu. Dobrý, jídlo nám vystačí, ještě mám nějaký ty králíky a ty prasata, to bude dobrý. Ale zase se bojím toho, že budu na druhé straně muset přelíst ty hory a pak zase spadnout dolů. No. Když ona už bude zase noc, co? Ale zatím to jde, jako zatím, když je tady takhle rovina. A koliká tím jsme levelu? 109, to není až zase tak extra moc. Jsme asi na takovém levelu, na jaký máme postavený svůj dům, bych řekl. Ale já to budu muset nejspíš přelíst, jestli se tam chci dostat. To byla, co to tam dělají, že se nám tak třese ten dům. Já doufám, že neslyšíte ten kamion v pozadí, jo, ale... Člověk si nikdy ne... já to budu muset přelíst. Člověk si nikdy není jistý, tak se radši omluvím předem. Ups, Fraps rozdělil soubory. No, to se nějak... No. Nějak to půjde vylíst, ale teda stěží. Hop, hop, hop. Jo, to půjde. Šup, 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 šup. Zajímavý schody tadyhle to. To je jednodušší, než jsem myslel. A tady to není tak příkrá hora, takže to naštěstí jde. Ale já se bojím toho, že na druhé straně, jak spadnu. Určitě. A dobrý den, co pak ty? Kundabat Ork, ještě jsem s nima za dobře z minulého dílu, jak jsem si tam šel do toho, ne, kde to bylo, to bylo... Myslím, že když jsme dělali tu výpravu do Mirkwoodu. A už lezu dolů, takže já zůstanu nahoře. Už jsem tam? Ne, ještě kousek. Ještě kousek, to půjde nějak. Se smažit nebudu, by trvalo moc dlouho. Když tam byly rychlé zpěšky. Tak, ještě kousek nahoru a tady už asi zůstaneme. Aha. Tak jo, takže vzhůru dolů.
To jsem se přesně bál, no. Ano. Takže jsme přelezli jedny hory. Už zase se nám otřásnul barák. A teď budu muset asi tadyhle dolů a zase na konci přelíst další hory, když... No, uvidíme. Je dobře bejt za orkama, když chcete bejt takhle jako průzkumník, tak buďte s orkama, protože... Ježíš, to mi tam taky někdo psal, že už jim říkám od prvního dílu orkové, ale že jsou to ve skutečnosti skřeti a orkové, že je někdo jiný. A teď si nejsem jistý, kdo. Myslím, že ten, jak jsem o něm tenkrát mluvil, s tou sešitou hlavou divnou. Hop, no tak. Dobrý. A to radši přelezu, no ale u sebe zase nemám boky. Jej, to mi to skoro povedlo. Tak já slezu ho dolů a pokusím se to udělat jinde, protože líst takhle na prostě příkrou stěnu bez toho, abyste tam měli třeba zlom těch hor, tak to je bez boků skoro nemožný. To vezmeme okolo. Je randál, co to tam dělá? Oni dělají něco s kanalizací, myslím. Ale nevím, co se tam děje. Tady tu se snad půjde. Doufám, že to neslyšíte, jak se sype ten štěrk nebo hlína, nebo co to tam je. Tak. Hop, hop, hop. Jej. Tak. Snad nenatáčím moc dlouho, jako mně už se zdá, že je to tak půl hodinka. A tak abych do toho Ford Whiteu ještě rád doběh. A zase to, čeho jsem se bál. Mě zajímalo, jestli si někdo dá ten challenge proběhnout celý Ford White, když je to takováhle... No. Nevím. Ježiš, oni tady jsou... Aha, jo, takhle, já budu muset ještě přelíst Forodvajský hory, než se dostanu do toho plného Forodvajtu. To bude ještě sranda, ale tak... No. To už asi dělat nebudu. Jo, já mám ještě přece ty hrušky, tak ještě s tím tohle. Tak. Crucifix. Ne, tak dolů takhle rychle mě nedostanete. To radši polezu vejš. Ježišmarja, já si už připadám jak nějaká horská koza. Nikdy jsem neměl rád parkour mapy v Minecraftu. Respektive jsem je nikdy, no to si děláte srandu, ne? Respektive jsem je nikdy neskoušel, tak já lezu dolů. Ach jo, to je ještě horší než ty myslím Mountains, tam to bylo aspoň hora, rovina a hora dolů. To budu muset takhle přebíhat, jej. A kdybych věděl, že tady ti trpaslíci nejsou, tak bych šel do těch modrých hor, ale tak nevadí, když už jsme tady, tak aspoň doběhneme do té tundry. Jak jsem čekal.